Čau hvězdy moje. Tak v první řadě včerejší copánky, které, jak vidíte, mi vydržely až do teďka, rozpleteme. Znovu je pročísneme, trošku je profoukneme sucháčem. A hned se k ním zase vrátíme, protože teda jako fakt absolutní a totální pohoda. Copánky. Já jsem dneska ráno si uvědomila, že už chápu. Pamatujete, jak v dřívějších dobách měly všechny ženský, jako nevím proč, zadek, vlasy až na zadek. A každý ráno si je smotávali do nějakých copanů, který si omotávali kolem hlavy, nebo si dělali nějaký jiný podivný, neskutečný, pro mě nepochopitelný účesy. Jako nechápu, proč si ty vlasy prostě neostříhali, jo? Ale tak v té době asi, já nevím, jak už je kdo neměl vlasy, jak se asi nevdal nebo něco. Ale, no, jak říká Pája, no, dlouhý vlasy jsou dobrý na to, aby se smotaly do nějakého drdolu. Což, ona prostě jak má hrgle, jako, je tam nějaký podr, nebo, já nevím, mně připadá vždycky, když se to jako neproklepe, takže tam ten pudr fakt jako je, jo. A když to jako proklepu, tak mně připadá, že na mě stříká jenom nějaký prázdnej vzduch, jako. No a dneska, děvčata, teda jako jo, jsem vám chtěla něco přečíst zásadního pro naši skupinu. Zcela zásadního pro naši naprosto úžasnou, podpůrnou, veselou, chtěla jsem říct sarkastickou, ale to jsem asi jenom já tady ve skupině, a sarkastickou skupinu, že bych si udělala jenom culíky. To by asi taky šlo, že? Když nevím, no ty copany. No udělám si teda culík třeba. Nebo já si udělám vždycky nejdřív culík, že jo, pak to spletu a pak to jenom prostě tu gumičku popotáhnu dolů, no. Takže, no ale teďko jsem během ranního úklidu poslouchala nádhernou řeč někoho. Vůbec nevím, kdo to byl, jo, to bych se musela podívat znovu, protože prostě vyskočilo to na YouTube, bylo to o tom, já jsem si myslela, že to bude jako minimalismus nějaký, protože tam bylo asi něco jako umění žít z mín, nebo prostě něco v tom smyslu, každý, jak to vypadá, no křivý, no to mi nevadí, no to si dám šiltovku. Ale ukázalo se to jako o něčem trošku jiným, než je minimalismus. A bylo to moc vtipný. A zase mě to extrémně ovlivnilo, musím říct. No a ten pán, já ani nevím vlastně, o čem chtěl mluvit, ale pak řekl, že vlastně o nějaký paní, která stále žije, který je 107 let, je prostě naprosto úžasná, fajná, hlídala snad všechny děti, de facto skoro všech lidí tam u nich nějak v nějak sousedství, umíte si představit za 107 let, to už asi jako prostě jí opravdu musí znát pravděpodobně každý tam. No a že se jí jednou zeptal, jaký je, že když jí bylo asi kolem 90, tak se jí zeptal, jaký je jako její trik, řekněme, nebo prostě nějaký, jakože, jestli by mu dala nějaký doporučení na to, jak žít takhle jako spokojeně, takhle dlouho. A teďko to přijde, to je strašně zajímavé, mě se to strašně zajímalo. Okamžitě jsem v hlavě začala jako šrotovat. A ona mu řekla, že každou dekádu, každých 10 let si sedne a řekne si, čeho chce dělat v životě míň a k čeho naopak chce dělat v životě víc. A já vím, že tohle jsou prostě jako blé, že to znáte a takže, ale stejně prostě je to jako jiný pohled. A já okamžitě mě samozřejmě vystřelilo, že čeho chci dělat víc, asi být víc doma nebo co, což jako už jsem, ale rozhodně prostě, že fakt chci mít míň jako oseru, co se týká papírovýho a staracího se oseru. Jo, víte, že já furt dokola vyhrožu, že už jako přestanu pracovat, že už přestanu pracovat. Nejde o tu práci, mě prostě jde o ten voser.
A já už prostě, to bylo první, co vyskočilo, říkám, ne, už jsem prostě stará na to, abych furt něco řešila, prostě nějaký, včetně účetnictví, já jsem si říkala, a hned prostě zase mě prostě jako vyskočilo. Dobře, pro mě teďko, jestli víte, co je ta paušální daň, tak to prostě snad udělali pro mě, jo, pro lidi, jako jsem já, pro takovýhle prostě trotly. Který absolutně, já vyschýzovaná jsem z účetnictví, vyschýzovaná jsem z toho, že bych platila DPH, což je u mě prostě, jako, abych nespadla do plácovství DPH, tak to funguje tak, že prostě nesmím nic dělat, jo. Z toho jsem vyschýzovaná, prostě jsem, jo, účetnictví, teď jestli si to všichni přečtou, pak mě nějaká kretenská firma prostě pošle peníze na účet, aniž by mě to řekla a toto. A prostě, o bože, ne. To je fakt absolutně pro mě šílený. To radši prostě budu vydělávat jenom nějakých blbejch, já nevím, 70 tisíc měsíčně a budu zaměstnanec a budu mít jako klid úplnej, jo. Takže to je prostě nej pro mě, jako fakt takovýhle nějaký voser. Jo, to je pro mě úplně nejhorší. To je A opět jsem se hned nad tím zamyslela, že ano, tak toho chci dělat ještě míň. A jakože jo, já budu vymýšlet kurzy, já vám budu vymýšlet obsah, já vás tady budu bavit každý ráno, budu dělat opičárny, ale nechtějte po mně, aby... Copka, to je děvče. Ale nechtějte pro mě, prostě po mně jako vyřizovat nějaký papíry a takový. Jo. Já jsem ráda, že zvládnu jednou týdně objednat Tesco. Děvčata, z toho jsem si udělala opět rituál. Ve čtvrtek ráno, což je dneska a proběhlo to, objednávám prostě Tesco. A vždycky jsem si ho objednávala až na úterý. Oni mají vždycky do úterka slevy. A vždycky jsem to dělala tak, že jsem si to objednala jako v to úterý, že mi to přivezou. Jenomže oni mi vždycky v úterý přivezou jako půlku věcí. Jo? 4 kuřata si objednám, nepřivezou ani jednu. Objednám 20 konzerv pro kočky. Kvůli tomu to objednávám, že to je ve slevě, že to chci, že jo. Tak mi nepřivezou taky žádnou a říkám, tak na to se vám vyseru. Jo. A takže teď jsem to přesunula, takže vlastně ve čtvrtek objednávám a v neděli to jako přijede. A proč to objednávám ve čtvrtek, když se vymají do úterka? Protože jsem vám říkala, že ve středu, když se tam podíváte, tak tam furt mají jakože slevy, ale platí to do úterka, jo. Prostě nejsou asi schopní to udělat včas, nebo nevím, možná to třeba už změnili, jo. Ještě si rovnou teda nastříkám, počkejte, na vlasy tenhle vlasový parfém. Když ten bych se nejradši asi stříkala všude. No, takže tak, jo. A hrozně pěkný, no. A teď, ale co jako babička, třeba v 90 letech, čeho chceme dělat víc, jo. Tak babča v 90 letech usoudila, že chce do prkínka, jo, já nemám tu moji podložku make-upovou. Já jsem si totiž včera odnesla, že si udělám peeling, protože včera jste viděli, že už jsem se opalovala. Tak jsem si udělala nejdřív peeling. A teď jsem to nesla zpátky, ten jako sem do koupelny, protože na tom si vždycky matlám ten volejíček. Nesla jsem to sem a někde mi to uvízlo po cestě a prostě zabohla, pardon, nevím kde. Ach jo, no dobrý, já si to dám asi na ruku, nebo, no asi jo. Protože si chci tam, že jo, ten make-upíček trošku namixovat, nebo jsem si to mohla dát rovnou na obličej. No. A tak to bylo hezký, jo, že v 90 letech usoudila, že už chce bejt, a teď nevím, jestli méně nebo víc, jak to položit, ono, že jo, někdy je to jenom jako o opaku, že chce bejt víc závislá, nebo jako tak asi, že chce bejt míň nezávislá, protože vždycky chtěla prostě všechno si dělat sama, absolutně nezávislá, což má spousta z nás takovejhle ženských, jo. Pak jsou zase takový ty oběti, co prostě nejsou schopný se sami pomalu ani jako nazout boty, protože potřebují nějakého chudáka, který jim jako, který je obsluhuje, nebo prostě furt jim něco pomáhá, taky ty pipky, co se neměli ani vyměnit žárovku doma, nebo tak, to nepochopím, jako. Tak, protože si totiž při... Ale teď si tady zase dělám z toho make-upu ten bronzer. No to asi včera fakt byl holky jiný make-up, protože tenhle bronzer tady už nevypadá tak jako včera. To už vypadá poněkud jako podivně. Tak včera ten make-up byl asi fakt jako jiný ten první. To byl nějaký ten zbyteček.
No, protože v 90. letech, když jela někam do kostela, tak si zavolala taxíka jako vždycky, aby prostě, protože nechtěla, aby někdo vozil a tak. A nějak si zlomila nožku nebo co. Jo, a v 90. Teď nevím, v 90. V kolika letech? Jo, a pak se rozhodla, jedno z rozhodnutí bylo, že si nechá teda udělat pacemakera do srdce, jo. A operovali, bylo jí asi přes 90 nebo tak nějak. A ten doktor řekl, že vlastně nikdy neoperovali klienta v takhle pokročilém věku. A v 99 nebo tak nějak jí operovali znova, protože jí museli vyměnit baterky v tom pacemakeru nebo co. A on říká, no a teď je jí 107 a už by strašně chtěla jako umřít. Už jako furt nadává, že chce k Bohovi a tak, no ale čeká, až jí dojdou baterky. Že prej, když má baterky, tak nemůže. To je vtipná babi. Ale teda, ne, jako ne, že bych chtěla žít jako do 100 na to tak, to vůbec. Já nevím, co určitě na tom mají, jako žít tak strašně dlouho. Asi možná si prostě nic neužili, nebo... To je nepochopitelný, jo. Proč by někdo furt jako prudil, že chce žít do 150 let, tak ať pro Boha trošku žije a pak nemusí žít takhle strašně dlouho, že jo. Já nevím, jestli to někdo považuje za nějaký jako úžasný. No možná jako jo, možná jo, já nevím, no. No a děvčata, představte si, co se jako... No a tak já si to musím poslechnout ještě několikrát, protože to je strašně pěkný a je tam jako spousta různých myšlenek. A rozhodně teda musím ještě víc zapracovat na tom, na té minimalizaci toho jako voseru mojeho. I když jako teď už skoro opravdu to jako moc nic není, já pošlu jednou za rok účetnictví. Jo, to ještě jako celkem zvládnu. Teďko mi přišlo zpátky, já už tady leží asi od mých narozenin. A já prostě ještě jsem to obálku ani nerozbalila. Tak mě to strašně osírá tyhle věci, chápete to? Jo, že prostě ji musím rozbalit a teď musím na internet a zadat ty platby. Já jsem vždycky úplně vyschýzovaná z toho, abych nespletla jedno číslíčko někde na finančáku. Jedno spletu číslíčko z těch šílených dlouhých účtů, co jsou, že jo. A hned bude zase, přijde zase pokuta, že jsem něco nezaplatila, nebo prostě, jo, z tohohle, to mě tak extrémně jako potravuje, ať si to dělá, ať jsem zaměstnanec a to. No a tak, ale abych teda se dostala k dnešní, ještě k tomu prvnímu tématu dnešního dne, jo, děvčata, to vám musím přečíst. Ah. No, jestli teda jako mi bude fungovat tady vůbec. Ano. Už to funguje. Tak, poslouchejte, děvčata. Dneska jsem ráno dostala soukromý vzkaz od mámy s chrudimi. Tak, Cindy, zase jste mi vlezla do snů. Tentokrát jste pořádala autobusový zájezd za nákupy. Každá, která chtěla nastoupit do autobusu, musela projít schvalovacím procesem, zda je patřičně vystajovaná. Kvosina řídila bus a vy jste nás cestou bavila s mikrofonem v ruce. Já seděla s Káťou. Mě ten sen tak bavil, ani se mi nechtěla z postele. To je hezký, že? A já jsem jí napsala, jestli o tom nesní náhodou jako celý dny. A jestli jsem jí pustila do autobusu, se ptám. A ona napsala, starou gardu jste pustila bez námitek. Horší to měly ty nově příchozí. No to je jasný, že? Měla bych se zamyslela, jestli už to není úchylka. Nejdřív Jošík v trenýrkách a teď vy v autobuse. No a jaké poselství ten sem nese? No jasně, že prostě poselství, že máma jako by nás chtěla dát dohromady živě, no. Máma chce zariskovat a připravit mě úplně o všechny, co vás mám říkat, faninky třeba, to je jedno, jako víte co. A já jí to vysvětla, že mě úplně propadla prostě, no. Ach jo, to je super, že? Ale jako, jo, ještě počkejte, ještě tam vlastně byl dovětek, že... Jo, já jsem...
že bylo hezký sledovat, jak všechny ženský jsme si notovali, byli jsme na sebe milé a přátelské. Ta atmosféra, kéž by taková atmosféra byla i v této realitě. A já jsem mámě odpověděla, my tady ale takhle reálně, virtuálně jsme přece. My jsme takhle hezká tady banda hic, práce nic. Pracuju tady jenom já, vy chodíte do práce, ale makám jenom já. Včera, co jsem na té zahrádce, já jsem ještě pokračovala odpoledne. Pak jsme jeli na výšku, na 2hodinovou, jo, děvčata. Byla jsem líná vymýšlet, kam půjdem, tak jsem to zase nechala na tom mým chlapci, na Joíčkovi. A Joíček opět vymyslel teda jako nějakou brutalitu, jo. Zase jsme šli prostě cestou, ne cestou. Hned mě došlo, kam zase směřuje, jo. Prostě zase GPSka jeho zapla, tady je, jdeme tamhle, tam je dobrá tráva. A on vždycky nasadí prostě tempo. A když třeba řeknu, počkej, zastav. Počkáme na Safírka, který je asi kilometr za náma. On se včera jako rozčiloval, on se úplně vztekl, jako házal hlavu, že on tady nebude jako čekat. A tak jo, rozčiloval se, prostě on ho to strašně otravuje, on se vždycky takhle podívá. Takhle se otočí za tím, jako kde je ten šáfa. Hroznej pohled hodí ju. A teď se strašně otrávě a furt jako, a už jdeme. A už jdeme, už popošel, už je k nám o dva kroky blíž, tak už jako jdeme. A furt by nám jako to vyváděl. Tak jsme samozřejmě došli teda tam, kam měl namířeno. Tak jsme je tam nechali chvíli jako jíst a pak říkám, že zase jdeme. Tak to se zase rozčilo, já už ho budu muset normálně asi jako trošku srovnat, protože už to někdy přehání s tím, jak se rozčiluje. On jako potom si hned vzpomene, že teda jako vedoucí jsem já, ale jako, no tak. No a byly 4 hodiny odpoledne, byli jsme asi tak hodinku od domova. No miláček, že doprava nejdeme, já doprava je domů. Ne, jdeme doleva a já, jako kam, jako zase doleva, to je na druhou stranu, miláčku, musíme už jít domů. Ne, jdeme doleva. Aha, no tak jo, tak jdeme doleva. Tak jsme šli doleva, takovou dálku. Ach jo, on je roztomilý, prostě jdeme doleva. A to je sranda, ne? Protože my vylezeme z baráku a Safír zařadí jedničku, i Joíček zařadí, já nevím, kolikátka je nejvíc, jestli 6, Joíček zařadí 5, jo. A takhle vycházíme ven. Když se otočíme směrem k domovu, Joík přeřazuje na 1 a Safír přeřazuje na 5, protože Safír chce vždycky domů a Joík vždycky domů jít nechce. Takže my jsme takhle, jako jo, že potom Safír jde vepředu a vzadu Joíka a já pomalu musím zezadu tlačit. Jako. To jsou kašpeři. Kdyby ženské v tom snu se hádali o nějaký jedinečný kousek v sykáči, tak by ten sen se mohl změnit v drama, píše Saxa z Ozdravy. No, ale to se nestalo naštěstí. Všechno dobře dopadlo, vidíte mamku. Mamka byla spokojená, nechtělo se jí ani stát, protože ona sní tajně o tom, že se prostě jednou všechny sejdeme a vybrakujeme nějaký sekáč. Holky, já furt bych si chtěla odevřít svůj sekáč zase. Jako už to, ono asi před 2 nebo před 3 rokama, já jsem to říkala Páje, že jedna z dalších věcí chci, aby jsme odevřeli prostě jako sekáč. Někdo si ho odevře jako na svoje jméno, protože já zase nechci už žádný oprus, ale já ho vlastně jako budu ze zadu udržovat, aby jako fungoval, vydělával, budu tam ty všechny ty, že jo, to si umíte představit, co bych nakupovala v hrabárně. Tam hodně lidí jako nakupuje na pytle, jo, že fakt jako nakupujou na pytle a vozí si to do svého sykáče, to je mi samozřejmě jasný, jo, co by s tím jiného dělali, že by jako nakupali domů furt na pytle, no i když to je možný, že jo, proč to prát, když to můžete vyhodit, jo. Ale to byl takovej můj ten, no, že by se mně líbilo, kdyby si ho někdo jako otevřel a já bych ho zezadu prostě jenom jako manažovala, jo, měla bych z toho nějaký kapesný. A by vydělával a tak. No a blabla, co jsem chtěla říct. No, takže máma sní o tom prostě, že všechny vyrazíme do nějakého sekáče. Jste normálně úplně se zbláznili z těch sekáčů, děvčata. A kousy nařídila a máma se dělá s Káťou. A chudák Petruška co tam dělala? Petruška určitě vedla záznam. Petruško, vy nějak poslední dobou vůbec tady nepíšete, je s váma všechno v pořádku. Mně to vždycky přijde divný, ale pak to zakecám a vzpomenu si odpoledne, že zase jsem jako se nezeptala. Viděla jsem zase, že koukáte na bojovníky, to je fascinující. Jo, jinak děvčata, včera moje nechty na zahrádce utrpěly nějaká
poranění. Utrpěla, moje nechty utrpěly nějaký poranění. Ale vypadá to, že už asi jako dobrý. A fakt jako ty ruce vypadají prostě jako čistý. I přesto, že je mám třeba špinavý, ale není to, jako s těma červenýma, já jsem měla furt pocit, že mám ty ruce špinavý. Ale to bylo prostě asi tím barvem, tou barvou, že prostě jak to jako prosvítalo, nebo co. Ono by to bylo chtělo, jak jste říkali, opravdu tu tmavě červenou. A to já jsem i původně jako chtěla, ale paní by se neměla asi. Tohle je ta Ferrari, ona je jako pěkná, když jako se nehrabete furt nějakým hnoji, že? No a jinak, děvčata, jako představte si, co se dneska stane, jo. Jo, včera jsme přijeli z té výjíždky, ne? A já úplně najednou ze sebe vyřízená. Říkám, ty, já jsem úplně, bože, mě všechno, já jsem úplně unavená strašně. Protože já jsem fakt jako hodně toho dělala na té zahrádce. Ještě zase odpoledne, já jsem vyhrabávala kočičí bobky z trávníku ve voliéře. Protože mi tam samozřejmě, to je prostě voliéra pro kočky a oni to mají i takový jako velký záchod, jo. A z dálky já se na to dívám jako prostě na zahrádku. Ale hlavně je to prostě jako pro kačenku a pro čipy, protože ty ostatní jsme mezi tím začali pouštět ven. Původně to byli jako všichni tam, všech šest. No a teď už je to jenom kačka a čiby a až třeba jednou nebudou mít kačku a čiby, tak už voliéra, to asi uřízneme ty, ten plot a voliéra prostě nebude. A oni to pročůrávají, ten trávník, tyžo, takže tam jsou lisí jako fleky v tom trávníku. A to nejde, já už jsem to zkoušela dát tam jako hlínu a trávu, to je zbytečné, to prostě nevyroste. Jo, to mi právě, pak mi to někdo vysvětlil, myslím, že Pája, že to bych to musela úplně fakt jako třeba hodně hluboko jako vyhrabat tu hlínu, dát tam čerstvou a tak. Takže na to já kašu. Říkala jsem si, že možná to udělám tam, že vždycky na ty vypálený místa dám placák a postupně se vlastně v té trávě začne dělat takový jako chodníček z placáku. A jo, možný, že to tak udělám taky, možná třeba se na to úplně vybodnu. Já ji prostě, když ji jako odsekám hodně nakrátko, tak to vyleze, ale když je taková dlouhá, tak to není vidět. Tak, Petruška, ano, tý ten je oktagon i UFC, MMA, já rád, tu zrát, to já vůbec nevím, co to je. Sulíky, vypadáte jako motorkářka. Jako motorkářka. Co pak motorkářky nosí sulíky? Jo, tak já znám asi takový, já ji neznám. To mě právě jako přijde na motorkářku, myslím, že roztomilý, ne? No, děvčata, tak hádejte, co dneska se stane, jo? Stává se to, je tak jednou, dvakrát do roka. Sválně si přijdete na to, kdo přijede na návštěvu. A není to Vlasta, jo? Proto, jo, apropo, Vlasta mě volala minule. Trošku mě vynadala, že jako můžu zavolat já. To můžu, jo. A Vlasta už jako... No, teďko letíš, kam to zase letí? No, teďko poletím na... Teď nevím, do Egypta mi říkala, nebo kam to zase letí. A potom letím do Kanady za bráchou. Ona má v Kanadě bráchu takovýho. Brácha má jako letadlo a tak. Celkový chudáci. Takže potom poletí do Kanady za bráchou. A to většinou si odtamtať zaletí třeba někam do Dominikány nebo do Karibiku. Protože Vlasta jako... nejradši se válí a plave v moři. Ona prostě jako celý léto prostě toples na sluníčku a škváří se úplně do bezvědomí. Což já teda taky v tom se jako shodneme. No tak co? Kdo? Dojede Mumu na návštěvu? No Petruško, ano. Mumu dojede na návštěvu. Kolik je pro boha? 11.09. Jo, tak to akorát vyjeli před 8 minutama. Takže potom pro ně pojedu. Asi vytáhnu kabrouše, protože myslím, že na kabrouše je hodné počasí. Je sluníčko, není takový vedro, protože když je jako velký vedro, tak v kabroušovi se jako uvaříte, to je asi každému jasný. No, to zase bude ječet, že jako jedu kabroušem pravděpodobně, no tak co už. No uvidíme, možná se slituju a vezmu něco se střechou. Jo, další věc, kterou jsem si uvědomila, že si sem musím dát piči fuk, abych mohla vždycky tohle co, Savo koupelna, nebo to nastříká i Savem koupelna, ta vtíček, který jsem si chtěla vzít do postele, jsem začala používat tady, takže ho uklidím. No, Savo koupelna asi není zrovna úplně to, co bych chtěla použít, ale...
jak vás vidím, tak mi přijde, že jste slezla z Harleje. No Harleje už nemáme zlato, máme mašinu, kterou potřebujeme prodat, protože už mě to sere, že už za ní několik let platím, stojí v garáži a nic. Čtvrt mega jsem za ní dala, protože Jošiček byl úplně vyjevený, ale já myslela, že má infarkt, nebo co, on začal hýkat tenkrát nad iPadem a já, ježišmila, co se stalo. No a on našel tuhle tu motorku, která je prostě jako se nedá jen tak sehnat. Je stará jak já, jo. Je to možný vůbec, no. On jí udělal ty kapotáže, no úžasná je. Jenomže já jsem už na něj vystartovala, že ať jí kouká prodat. Tak jí někam jako dál, aspoň mi to tvrdí, ale je mi divný, že jako vůbec nikdo by na to nezareagoval, jo. Nechápu to. Tak už asi dva dny jsem si po sobě vzpomněla na to, že mě to musí ukázat a že bych jako potřeba sehnat nějakýho asi borce, co tomu rozumí. Ježišmarja, teď je to samo, to spálí ruce. Ale... Harley teda už nemáme. A to jak se nás s copánkama se přece nejezdí na Harley, ne? Teda... Já jsem na něm takhle nikdy nejezdila. No to jsem já měla takový nápad, jestli si nekoupím Harleje pro sebe jako. Vím, že Jošiček by z toho zase byl úplně vyjevený, že bych jako jezdila na Harley. Ježíš! A kde jako mám pusu, kam si jako myslím, že jdu? Blbečka. Ach, tak zpátky do koupelny. Já se slyším ty pojebaný husy řvát. Hruza. Tak tadyhle třeba vytáhnu tuhle tušku od páje. Auta je ostrá, až to bolí. Ještě není jako o to, jako by bylo obroušená. No, to jsem vám to chtěla říct, včera jsme přijeli z té výšky a úplně nějaká vyřízená. Říkám, ježma, jsem úplně nějaká vyřízená, něco. A nevím, proč jsem říkala, že by stuartovna, pak říkám, kdy vůbec jako. Podívám se a tam, dnes přijede stuartovna a já, tak jsem se šla podívat a přijela. Na den, děvčata. A já jsem se nějak... Já ne, já jsem nějak tentokrát nějak úplně vytal. No, já jsem nějak ztratila pojem o čase. No a na den přesně. Takže to není jako každý 14 dní, co vy máte pocit. Ne, to je jenom tam ten čas společně takhle rychle utíká, děvčata. No a... Protože jsem v ketóze, tak ono to má jako vliv na to a ten průběh je úplně hladký většinou. To je další taková výhoda té ketózy. Že ona vlastně jak upravuje hormony, tak obvykle, a hlavně taky, protože nemáte v břiše ten hnoj karbohydrátovej a podobně, tak ono to pomáhá. Jako vůbec pomáhá nejíst, no. Tak tahle rtěnka je jaka s takovým leskem. Přemýšlím, co s tímhle starým dobrým hřebenem, který už na mě nějak jako nestačí. Jsem si říkala, že to bude dát Joyčkovi. Tak, tady můžeme nechat tenhle mobil. Teď jsem ho nabila, tak ho tady necháme. Už tím nebudu vůbec zacházet do pekínka. Ježíš, no jak se to dělá, to, co tam chci udělat? No tak jsem blbá. No si jo, já tady. Tak ho tady necháme, můžeme se občas podívat. Zase jako dřív. Se mi zaseklo asi to, tady to. Na to můžeme se podívat jako dřív na nějaký dotazy třeba z toho. Jinak já už chodím v úplně jako mini shortkách, jo. Abych si opalovala nohy.
Teď jsem úplně zmrzly ruce v ledové vodě. Tak děvčata, běžím, jo, 11.15, oni přijedou asi v 11.40, mám pocit. Ještě bych mezi tím chtěla sestavit u mechanika, protože tam něco mám. Tak pa.